Ahoj, my vás vítáme u dnešního videa, jak vidíte, tady mám dneska Jiťu. Ahoj. A připravili jsme se pro vás speciální challenge a to, že se vzájemně oblečeme na vánoční večírek. Já doufám, že se vám líbila nedělní challenge právě u Jiťi na kanále, která byla 10minutová a že vás pobavila. A doufám, že vás bude bavit i ta dnešní. Tak mi jdeme na to. Ty jsou super, podle mě. Já vím, že Petě říkala, že má ráda vzory na rameno. Či bych vybrala nějaký flitrový šatičky? Ale tak je fakt, že na ty flitry jsem spíš já. To vím, že jítě úplně jako nemusí. Tak já zkusím ještě kouknout dál. Potom tady máme takovýhle černý overall. Ten mi se teda taky líbí hodně. Myslím si, že by jítě i slušel. Přemýšlím, jestli Petě dát radši sukni, anebo šaty přímo. Ale já si myslím, jak možná vzala šaty, co? Já ještě přemýšlím, jestli by se jí nelíbil nějaký takovýhle třpitivej top. A k tomu uplý kalhoty a nějaký vysoký podpas. Ale asi bych radši chtěla nějaký šaty, tak jdem ještě dál. Ty jsou boží! Tak já si myslím, že tohle je Peťa. Za mě. A ještě ve slivě. No tak jdem na to. Tak, šaty mám. Je, to je pěkná sukně tohle, to je hezký materiál. Mají tady z toho i šaty. Jo, ale tak ty jsou teda úplně nádherný. Si přemýšlím, že i ta barva, ta kombinace zlatý a tmavě modrý je krásná. Ty asi beru. Tak psaníčko. No, tak za mě teda tohle. Hele, co? Jsou na pásek zlatý. Mně se ten pásek stejně tolik nelíbil. Já mám radši modrou s tím stříbrným. A vybereme stříbrný doplňky. Bez toho dala za boty. Ale černá mi tomu připadá docela nudná. Možná tmavě modrá, že by nebyla špatná. Ale to zase není úplně stejná. Tak, perfektní tělovky, já si myslím, že máme vybráno. Přemýšlím, co k tomu za boty. Myslím, že docela jako stříbený k tomu. Černou ne. Jo, tak to jsem přesně potřebovala. Potřebovala jsem, aby to bylo stříbrný dohromady. A je to úplně boží. Já si hlavně myslím, že Peťa totiž sluší barvy. Tak já přemýšlím, co bych tomu vybrala za psaníčko. Mají tady docela tady jako mají výběr. Nevím, jestli tohle zlatý. By nebylo špatný, tohle to je hezký. Hele, co na to říkáte? Tak já už hledám asi jenom něco jednoduchého, jenom úplně... Já bych dala prstýnek, ne žádný náušnice. Hele. Chápete, že je to jakož stejný? A teď nevím, jestli mám vzít nějaký takovýhle menší, že by byly jenom k tomu pecky. A nebo ale možná, co říkáte tady na to? Já mám vybráno, tak jsem teda, jak se to bude Petě líbit. Tak já si myslím, že máme kompletně vybráno a teď do toho jdeme jít společně obvyknout. Tak kouká. No hele, takhle. Víš, že jsem koukala na tohle tu sukni? Jo. Já mám ráda modrou a stříbrnou. Tak to by bylo pro dnešní video úplně všechno. Doufám, že se vám líbila naše výzva. Já ještě jednou hrozně moc děkuju Jiťě, že byla v mém videu. A nezapomeňte nám dole v komentářích napsat, který outfit se vám líbil víc. Tak se mějte hezky a my se budeme těšit zase někdy příště. Ahoj!